Čus, já jsem Živrejka a dneska tady máme další díl z Venmaky Craftu s Maky. Ahoj. A dneska jsem tady já a pes. Ne, koukněte se lidi, mám krásnou placku přes oči. Je to fakt jako divný, koupili jsme si to minule u toho kněze. Nechápu, proč kněz prodává takovýhle věci na obličej, ale je to dost creepy, abych se přiznal. No, protože chce, aby divný lidi jako ty si to kupovali. Aha, tak děkuju, to dobře. Není zač. Co? Zmizel. Já jsem tady. Tak, lidi, v minulém díle jsme postavili samozřejmě kostel a už jsem si upravila trošku cestičku podle sebe. Jak se vám to líbí? No, mně se to líbí parádně. Mně zatím moc taky. Jakože i to, no, měl jsem to hezčí. Na legraci, tady máš odměnu. No. No a co budeme dělat v tomhle díle? Dneska, lidi, budeme stavět dvě věci. Jakož to jsou, no takhle, jedna věc je trošku větší, ale ta druhá věc je taková miniaturní, bych řekl. Budeme stavět clockwork, což vůbec totálně nevím, co je. A potom budeme stavět, jak se jmenuje, fishing hole, myslím. Takže v podstatě to bude děura pro rybaření, což by se nám teda hodilo, protože já i Maky máme hrozně moc rádi rybaření tady v týhletý tom modpacku. Je to fakt parádní tady. A tak to chceš jako stavět, jo? No, jako... A není to zbytečné? No tak jako, asi na ten progres, Maky, víš? No, dobře, dobře. Jednoduše. Takže se na to zvědaví, jak to bude oboje vypadat a i pokud jste i vy lidi zvědaví, tak bude moc, když byste třeba hodili like pro toto videjko, pro tu sérii samozřejmě. Jinak můžete se kouknout i na minulý díl u Maky, máte ho když tak zase nahoře v kartě, anebo dole v popisku videjka máte její kanál, tak se můžete kouknout na minulý díl. Nicméně, jdeme se do toho vrhnout, já už jsem mám u sebe všechny věci a můžeme teda koupit oba dva ty všechny blueprinty. Všechny věci a máš dokonce i stone. Ten nemám, ten budu moc rád, když mi ho hodíš. Já na to, úplně, chtěl, na to jsem úplně zapomněl. No, tak já koupím říct fishing hole. Tak tady máš, počkej. Hoď mi to. Jo. Ne, ještě to nemůžu koupit, ještě mám, asi nemám 78. Maky. Jak to, že nemáš 78? Nebo on už má zavříno? Ne, má do 17.30, to je divný. Mám jenom 64 a 40, to bych měl jít, what the fuck? Shop? Clockwork? Jo, ono se to musí vyresetovat, protože já jsem tam furt ještě měl ten fish... Já to nechápu. Nevím, proč mi to předtím nešlo. OK, tak, jdeme to teda stavit. Takže, fishing hole, kam bychom ho teda měli postavit? Já tak to tady jen to koukám. On je teda... Je to v podstatě jakoby jenom takovej, jakový molo, jo? Takže v podstatě to můžeme klidně dát i do vody, jo? Si myslím. Jo, tak to jde do vody? No, mohli bychom teoreticky, počkej, tak já nevím jenom, jak to tam dáme. Že bychom to dali... To jak to tam mám dát, boha? Nebo možná je on pod tím tu vodu udělá. Tak kam to dáme, Maky? Já nevím, kam chceš. Sakra, já vůbec osobně jako nevím teda. Ježiši. A nebo spíš nejdřív ten clockwork. No, to je taková celkem fajn věcička, nebo věcička, fajn budova. Ještě bych se mohl samozřejmě najíst, že jo? Jenže tady to mi teda přidá jenom jeden hangar, no ale i tak je to super. Aspoň něco. Tak, můžete zase jít jak magor. Tak, fishing hole, uděláme teda fishing hole, fajn. Dáme ho, hele, já ho dám sem, lidi, jo. Dáme ho sem, protože tady by se krásně třeba výmal. Takhle na růžku. Je to kousek od té naší rybářské chatrče a je to vedle našeho baráčku. Takže, šup. Pokud se to podělá, tak to zničíme. A postavíme to třeba někde jinde. Přece jenom stojí to jenom 3000, takže to je celkem v pohodě. Tak, a clockmaker... No, clockwork, já jsem předtím říkal clockwork, ale vlastně jmenuje clockmaker. Takže to postavíme kam, Maky, je to docela vysoká budova. Vysoká, nahoru jenom. Vysoká budova, jo. Jo. Nevím, vyber místo. Právě, a jako vůbec, co si mi teda vůbec nevím. Takový jakože, kam, no. Já ti klidně tady to vysekám. No, a možná ani nebudeš muset, že bych to třeba nechal takhle tady. To je velký. No, já nevím, jak to vypadá. Koukni se na to. Jo. Takhle to vypadá, no. Tak jak chceš, dej to kam chceš. Já nevím. Kam jsi zase zmizel? Tak jsem vedle tebe, co furt děláš, kam koukáš? Dej si to vzít.
Jo, aha, jo. Maki furt kouká někam do jinam. Ne, ne. Jo, jo. Ne, tak ne. Já jen přemýšlím, já to dám asi. Ne, já to nechám tady, jo. Uvidíme, jak to dopadne, když tady necháme takhle tu hlínu. On jí se teda jako zničí, doufám no, v to. No, on by jí měl zničit. Tak jo, tak si to znič. No, hele, dvě věci najednou jsme teďko teda nechali teda stavět, takže uvidíme, jak on si s tím poradí. Ano. Nejdřív, já se schválně kouknu ještě tady na ten fishing hole. Ano. To by mě celkem zajímalo, jestli už to má postavený. Hele, skoro jo. Počkej, to se taky podívat. A, fakt, že jo? Udělal to i vodu, no má. Jo? Jo? No má udělal jezírko, takový malinkatý. Pojď se kouknu. Takovýhle malinkatý jezírko, proto jsem to nechtěl dávat do té vody, protože jsem si pár říkal, sakra, no, to by nedopadlo moc dobře. Jasný. Takže takhle to máme teda přichystaný, takovýhle malinkatý jezírko, možná se to mohl dát trošku blíž, když... No, asi v tom jako rybařit nebudu. No. To je spíš taky jako... Design. Jako na, no, když už, anebo taky jako na cachtání. Pojď si tam cachtat nožky? Jo. Tak jo. A kád mi by zajímalo, co teďko tam on tam dělá, jako. Jako koukám, on se tam jenom plave. Jo, a teďko už jde pracovat na tom druhém, takže tohoto máme hotový. Mm-hmm. To je super. Můžeme tady rovnou tím pádem zkusit klidně i lovit. Já tady mám... Tak, už lovím. Už lovíš, jo. A získal jsem logbox. Oh, Maki! Co? Já jsem dostal hodiny. Já mám zase kompas. No, tak máme stejný věci, super. Stejný. Já jsem čekal, že mi to bude závidět. Stejný. No, podobný, pardon. Jo, krávy jsou už zase nemocný. A jinak to by zase tady vyrostl cripple strom. Já vím, viděl jsem. Dva cripple stromy tady vyrostly. Nevíš, proč tenhle ten člověk je zavřený u prasat? Kdo je zavřený u prasat, ukáž. Tomáš. Aha. Taky to, Tomáši, co tam děláš? Co děláš s těma prasatama? Proč tady máme takhle... Skeletona, vypadí, on je, ten debil, on je u těch krav. To není moc dobrý. Co dělá? Zabo. No, dobrý. Fuh. No, už konečně vyběh. No, dobrý. Tak. A i prase mi vyběhlo. Tak ho zabij. Nebo ne? Pánka, ne. Ne, ne chudinku, z toho důvodu, že máme málo prasátek, ale... Přesně tak. Co s tím, tečko? Vyrostl mi tady strameček. No, lidi, my mu teda asi chviličku zase počkáme, než on to teda postaví. Protože tohle by mě docela dost zajímalo, co to sakra jako bude. A bude to podle mě ještě chviličku trvat, no. Takže, je, umřelo tečko tady prase, chudák. Takže, dejte nám chvilku, on to snad za chvilku postaví a uvidíme, jak to bude vypadat. Maki, už má otevříno, takže pojď. Jdeme se na to kouknout, je to dostavený, jsem to docela zvědavý. O! Oh, Tiberius! On má, o, oh, počkej, secret shop? Tajnej shop, oh, oh, Maki. On já má, vidím. Vidíš ten svod? Hele, on má ten můj sapling. A jo? Wow. Jenom zatím zapiť, tak proto mi možná neroste. Že to možná nefunguje, viď? No. Že musíš mít tady ten. No, no tak, to zjistíme. Jako tak. Zkus to schválit, když toho koup a zkus no, to třeba... No, mám 4 koruny. No, tak já ti ho koupím, jestli ne, chceš. Ne, však, to vyzkoušíme pak. Potom je tady nějaký Vial of Jezus, Crimson Shade. Jezus, tady i dítě. Má dítě? Jo. Ježíš, a prodává to jo? Hračky. To fakt? Jo. Dík, tam má jenom nějaký chance cuby. No. Ale to nejsou hračky, to jsou ne, jak ne, lucky bloky, Maki. Tak já předtím to, když tam bylo Toys. Ok. Čkej, ještě pravím. Vždyť tam je Toys. Jako, tam je Chance Cuba. Compact Giant Chance Cuba. Ty Chance Cuby to jsou právě věci jak Lucky Bloky. Prostě z toho spadnou nějaký random věci, víš? No, ale ten obchod se jmenuje jako Toys. Jo, to jo. A ještě, co ještě chat? I've never understood some people, blablabla, jasně. Nevím, zajímavý. On ještě nabízí tady nějaký teda ten meč a zároveň, což je zajímavý, nabízí nám Lifeblood krystaly, což jsou teda krystaly, které by nám měly přidávat HPčka. Aha. Takže je možný, že momentálně jak já... Máš tam, kolik máš teďko HPček? Máš plnej nebo máš ne, ne, tři? Mám. Tři ti chybí? Mám 7, 3 mi chybí. No, to mám to samý, takže je možný, že ty, jako ty zbylý 3, si třeba
právě musíme dokoupit. Jeden stojí 10 tisíc, takže to je docela jako dost. Možná někdy příště si třeba dokoupíme právě nějaký věci, ještě uvidíme, no. Ale teďko, Maki, chceš, abych ti koupil... Ne, nechci. Meč? Nechceš já si meč? To pak koupím. Za 500. Ano, já si to pak koupím. Dobře, a on jako od stejný, od co jako tady, aby jsme si to kupovali, to takový naprd, protože já tady třeba, co mám Diamond Sword, tak mám na něm durabilitu 1470. A tam ten meč má durabilitu 500. Takže, jako zajímavá věc, je to z krve, taky krvavý meč, ale no, myslím si, že asi jako o ničem, no. Jinak lidi, teďko se ještě koukneme k Julifovi, protože mám takovej, jo, měl jsem takovej dojem a evidentně to tak je. Poslední věc, co bychom měli postavit, tak je teda Town Hall, což by měla být teda radnice. Tu vůbec teda totálně nevím, kam teda postavíme. Ale říkám si, že by možná mohla ta radnice smohla výjímat tady. Co ty na to, Maki? Ale to je všechno tak u sebe jako nasrcený, já bych to dala dál. Tak kam bychom ji třeba dali? Vá určitě na 100% bude právě velká. No bude veliká, já bych to klidně tady. Bych to srovnala se zemí. To by nemuselo být špatný, že bychom ji dali třeba takhle sem někam. Že tady bychom to prostě zakopali, tyhle ty džuzny a dali bychom to sem. My jsme mohli. No, nicméně to budeme dělat ale až příště. Budeme na to muset evidentně asi hodně, ale hodně nabrat věcí. Jsou těch surovin a podobně. Hlavně peněz. Hlavně, no právě, to stojí 32 tisíc lidí, takže to budeme trošičku teď chvilku zase hrát za kamerou. A potřebujeme 256 kamení a 640 dřeva, to opravdu bude hodně. Tak s tím dřevem to asi není moc problém, s to tím ne. To bude horší. Právě, to ten kámen anebo ty peníze, to bude ještě jako, bude to zajímavý jako rozhodně. A hlavně jsem zvědavej, k čemu ta radnice nám tady jako bude, jestli nám bude dávat třeba nějaký questíky nebo takhle, protože pokud by nám dávala questy, tak by to bylo super. Jasně, jo. A nebo by bylo ale ještě lepší. No, asi tak, nebo bylo lepší, kdyby nám to třeba dávalo božo si najímat nějaký cápky. Ty by nám pomáhali. To by bylo fajn. No, dobré. Tak jo lidi, já myslím, že to by mohlo být všechno z toho videjka. Já už tady začínám zase úplně totálně tady žíznit, takže si musím rychle napít, jinak tady umřu. A doufám, že vám videjko líbilo, pojďte like. Uvidíme se lidi někdy příště u dalšího dílu a zatím se mějte. Tak jo, čus. Čus.